Takže ahoj, já jsem Valča a vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude s bratrancem. A dnešní video budeme točit něco jako atletiku, budeme dělat prdeláče, klekáče, kolenáče, noháče, salto a možná zkusíme i přemet. No. Ano. A myslím, že už bychom mohli začít. První část bude úplně lehká věc. Zkusíme kolenáče tak na 3. 1, 2, 3. Taková lehká věc prostě. No, můžeš. Takže já ho dělám taky. A teď můžeme udělat noháče, taky úplně lehká věc. Předvedu. A můžeš. Já udělám taky noháče. Je to fakt lehké. A teď zkusíme prdeláči. Tak, to bude lehká věc. Teď to zkusí i sestřenka. A teď bude salto a sestřenka začne. Tak, můžeš. Ježiš. Já se bojím, ale... Čekaj. Já. A to je salto. Můžeš. Můžeš. A teď ukážeme salto. Wow.